poprvé vlastně, když jsem pozoroval takhle hvězdy někdy na louce v noci, tak mě prostě fascinovalo to tajemno, to hluboko, co tam je vlastně daleko a my o tom víme jenom střípky. A chtěl jsem potom se zatím bádat víc a víc. No, to je to, co mě vlastně hnalo. Jmenuji se Jakub Vícha, jsem z Fyzikálního ústavu Akademie věd a vlastně zabývám se astročásticovou fyzikou. Já zkoumám vysokoenergetické částice, co nám přiletávají z vesmíru, a ty nabité, což jsou jádra od vodíku po železa, tak těm říkáme kosmické záření. A potom ještě se zabývám i studiem gamma záření, což jsou neutrální fotony. Ten náš obor vlastně v současné době je založený na tom, že se snažíme nasbírat ty nejvzácnější částice, co k nám ze vesmíru přilétají. A těch je tak málo na těch nejvyšších energiích, že musíme stavět obří observatoře, jako je observatoř Pierre Augera, což je vlastně hlavním středobodem mého výzkumu. V rámci toho projektu budeme studovat kosmické záření a speciálně to, jaký je vztah mezi jeho složením a vlastně nejistotma, které máme, co se týká vlastně určování toho, jak ty interakce v těch sprškách kosmického záření probíhají. Tohle už je dlouhou dobu jeden z největších problémů, jaký nyní máme, protože my potřebujeme přesně určit, co za ty částice je, abychom se mohli potom dopídit vlastně někde blíže k té hlavní otázce, odkud ty částice k nám vlastně z toho vesmíru přilétají, což je jedna z největších záhad fyziky. Někdy na základní škole mě začalo fascinovat vlastně pozorování hvězd, prostě astronomie. Když jsem šel na vysokou školu, tak to už jsem tak nějak jako tušil, že chci dělat fyziku, ale pořád jsem ještě nevěděl, jakou oblast, tak jsem šel studovat jadernou fyziku a posléze, když byla možnost vlastně se zapojit do astročásticové fyziky, tak pak už jsem měl jasno a to v té době jsem vlastně jakoby věděl, že to je to, čemu se chci už v životě dál věnovat. Když si najdu nějaký volný čas pro sebe, tak si rád zahraju basket. V dávné době mě docela chytla lukostřelba z holého luku, chodím si zastřílet. No a jinak obecně mě sport baví, takže třeba i nějaká jízda na kole, nějaká turistika taky.